těžší bylo prostě to dodělat. Že to bylo... Trvalo to hodně dlouho to pozbírat ten materiál, ale vlastně úplně nejtěžší to bylo pak zpracovat. Jako dokopat se k tomu, všechno to dát dohromady a udělat z toho nějaký celistvý tvar, udělat z toho ten dokument, no, udělat z toho nějaký prostě dílo. Kromě tady tý spoustě zvířat se staráme i o v podstatě opuštěný děti. Moje nejoblíbenější epizoda je epizoda z babičiny hájenky. Je to proto, že samotná epizoda se netýká pouze veganství, ale rozebírají se tam také lidský práva, ekologie a tak dále. Je to taková lehce smutnější epizoda, ale mně přijde možná celkem dost originální a pro spoustu veganů bude zajímavá v tom, že se tam dozví věci, které se třeba z jiných epizod nedozví. Zvířata mi v životě dali víc než ty lidi, asi tak. Tak mně přijde vlastně každá ta epizoda je svým způsobem zajímavá, nebo každá je prostě jiná. Ale osobně asi nejvíc bavilo stříhat tady tu epizodu s Tomášem Prchalem. A mi to přišlo tak extrémně agresivní, protože ty si z prseta u toho úplně zřvou a pištěj a kroutěj se. No a točili jsme to vlastně 2 roky. No, 2,5 roku. No. 2,5 roku. Ale třeba ta délka toho natáčení byla zajímavá i v tom, že jsme se mohli vrátit na azyly. Třeba v rámci Ponta je to natáčení dokonce na 3x, 3 návštěvy. V rámci Domov pro zvířata 2 návštěvy. A osobně se mi tam v obou těch azylů líbí hrozně kontrast toho, vlastně toho počasí. Ta letní část, jak je všechno pěkný, a teď najednou ta zimní část, ten sníh, ten hnus. Ale je to prostě jak velký štěně, au, to bolí. Síla soucitu je poměrně dost unikátní projekt. Minimálně na československé scéně není absolutně nic podobného. A pokud se vám tenhle projekt líbí a myslíte si, že má smysl, tak nám můžete pomoct dostat tenhle projekt k lidem, konkrétně tenhle seriál. A můžete to udělat tím, že přispějete na fundraisingovou kampaň na darujme.cz, kde chceme vybrat 60 000 a veškerý tyhle peníze jdou na propagaci. My si z toho nebereme vůbec nic. Takže vlastně vy můžete způsobit to, že přispějete třeba 200 a uvidí to třeba 500 lidí. Takže je to i na vás. Já už bych to tam střihl, tam byla nějaká ta část, tam bych to střihl, jakože úvod, tohle, a pak, jak jsem tam říkal, to jakože, ať si to lidi, prostě na to lidi podívají, přispějou a tak.